A mě třeba včera, to je úplně s tím jakoby nesouvisí, ale prostě volal mi nějaký člověk. Nějaký člověk si na mě sehnal telefonní číslo a volal mi, protože zaslech se, teda, prostě slyšel něco o koučinku a vyprávěl mi svoji story, že se po 19 letech rozvádí, že utrácí víc, než má prostě příjmy a že je na tom jako úplně špatně, jako fakt jako hodně špatně, že chodí k psychiatrovi a že prostě je úplně bezradný a neví, co má dělat. Jo. A bylo mu 45 a já jsem mu teda jako první věc mu řekl, že já to jako nejsem poradna, která by to, že bych poskytoval služby nebo nějaký prostě poradenství tady zdarma, že jo, prostě linka důvěry. A že jako ten produkt toho coachingu pro něj není, že pro něj nemůžu nic udělat, ale snažil jsem se mu prostě v tom rozhovoru, který trval třeba 15 minut, tak se ho prostě vyptat na ty nejdůležitější věci a dát mu takový nějaký jakoby návod, jako co může začít dělat. Jo. Prostě, jakoby ta první věc byla prostě napsat si, za co vlastně utrácí. On nevěděl, za to utrácí, on říkal, já prostě vydělávám peníze, jo, ale prostě každý měsíc prostě utratím víc, než vydělám. No, tak začít si to psát. Ale co mě na tom zaujalo a proč to říkám, jako byl ten úplně jakoby šíleně negativní mindset, jo. Ten člověk, mu bylo 45 a on ztratil jakoukoliv perspektivu, jako jo, on neviděl těch dalších 45 let, který potenciálně ještě může mít před sebou, že jo? Ty se lidi dožívají 90 let běžně, takže když mi je 45, tak nemůžu říct, jak v 45 já to balím, končím prostě, katastrofa se stala, jsem rozvedený, nemám prachy, prostě konec, jo? Ale dívat se na ten život, jakože že jsem v půlce a že mám teda ještě půlku před sebou a že můžu prakticky dělat úplně prostě začít jakoby od nuly. Jo, začít prostě nový život, jo, přestat, on kouřil, že jo, takže přestat kouřit, jo, on říkal, že tím stresem zhubnul asi o 20 kg, že měl předtím 120 kg, teďka, že už má jenom 100, říkal, to je super prostě, no jo, a já nejím, skoro, říkal, to je dobře, tak nejeste. Takže opravdu to bylo, byl to zajímavý rozhovor a nevím teda, jestli jsem mu nějak jako pomohl, jo, ale myslím si, že ta životní perspektiva je jako důležitý je prostě vidět, že to máme ve vlastních rukách, jo, a že teda můžu začít něco dělat. Jo, a zase, jo, prostě my jsme si zvykli, neustále se srovnáváme, že jo, s tím naším okolím a srovnáváme se teďka, jako jestli jsme prostě chudí nebo bohatí, nebo jak vypadáme a tak dále, jo. A já jsem teďka úplně náhodou, nevím, jak ten YouTubeovský algoritmus mi to prostě předhodil video, chlápka, univerzitní profesor, jo, který žije 90 kilometrů od Melbourne a jezdí teda těch 90 kilometrů jako pracovat do Melbourne. A snaží se žít takovým jako alternativním životem, takže si řekl, hele, já zkusím jít do té práce pěšky, těch 90 kilometrů, jo, a budu žít jenom prostě z toho, co najdu po cestě, jo, a teďka to je prostě, on člověk vedle té dálnice, že jo, takže on jedl odpadky, říkal, našel jsem prostě shnilej banán, jo, tak jsem prostě tu půlku, která nebyla shnilá, tak jsem ji sněd, našel prostě vyhozenou lahev, ve které byla, já nevím, voda, tak tu vypil, jo, a takhle prostě došel na to svoje pracovní místo, kde máte na tu kancelářičku na té univerzitě. A já jsem jenom chtěl tím znázornit, že my toho k životu, aby jsme přežili, potřebujeme extrémně málo. Jo. Všechno, čím se tady obklopujeme, to je všechno luxus. To všechno není potřeba k tomu přežití. Jo. My nemusíme mít strach o to, že přežijeme, že bychom prostě tady umřeli hlady na ulici. Nikdo z nás neviděl jsem nikoho tady v posledních letech, že by tady někdo umíral hlady na ulici. Nikdo neumírá, jo? Všichni jsou přežraní, jo? Takže můj takovej jakoby duchovní guru, jo? On se jmenuje Sadguru, toho se někdy vygooglete, Sadguru, to je, znáte ho někdo? Sadguru. To je Int, který ale působí po celém světě, hlavně teda ve Spojených státech. Má takový turban, jo, a vystudoval anglickou literaturu, mluví perfektně anglicky. A je to prostě guru, jo. On o sobě říká, že byl osvícený v nějakém prostě věku, tak jako Buddha byl osvícený, tak on byl taky osvícený. A od té doby chodí a šíří jakoby ty svoje mudra, jo.
A on říká, hele, já to nechápu. Prostě, že ty lidi s tímhle tím mozkem, že mají strach o přežití. Prostě každý červ bez mozku přežije, ví, jak přežít, jo. A lidi mají strach, že nepřežijou. Jo. A něco na tom je, že jo? Není důvod prostě se obávat, že přežijeme. To jako není ten, to není ten problém, že by jsme umřeli někde ve škarpě a neměli co jíst, jo. No tak Sadhguru si vygooglete, to je člověk, který je nesmírně populární, takový jakoby spirituální. Nepatří to sem, protože je to spíš takovej jakoby duchovní rozměr, ale teda ten člověk dělá eventy v Indii, na kterých je třeba milion lidí. Tam přijde milion lidí, jo. Takže píše se to Sadhguru, jo.